Tu chodí jak pitomci. Lidi nemají co dělat dnes, ne? Kde je Káca? Kerej? To svou partou. Ty prej nem... Ty... Tak už je na pár. Důvod na porážku. Ready? Ťukni. A Miro hráč, ženě. A tak teď to bylo určitě. Ještě ten pár kukl, tyjo, že to pouští, tyjo. Potom to ale sudu na tebe, až se zraní. Má radost. Já jsem zvyklý odehrát to jednou, dvakrát a tohle. Tak jsem tě vzděl posa před 10 rokama, když jsme začínali. Ty jsi jako víno. Člověče! Jako víno. No ty bo... Dobrý, dobrý, už ho. Když nehodíš mimo výseň, tak víš 120 jezdí, ne? Ne, to je blízko, jestli ještě hodíš. A překlal dobrý jako ne. Když se ho vzal doma, ten tak jen tak ráno. To máš teď tady žáků dost. Přijde dost, on je 8-9. No říká, tyhle tři rezervy s tím měli hrát na dorost. Já v obráceně, pro mě žáci má dorost. Tak Hrusto, Miloše. Soborový, připravuje prkenici, vědíš? Počkej, už to máš dobře děti, vole. 1987 pálek, druhý Milana Tušila 720, třetí Pavlíka Chudkovýho 455. A já jsem kde? 550 korun. Kolik? 550 korun. Ježišmarja, proč jsme o to nehráli, ty vole? Já jsem to vyprdil. Já vím, jo. Jak mě okrali ty? 550 korun, my jsme o to nehráli, vole. Já šel na víru, Agrobanka mě okradla. Jak ti vyplatě, víš tohleto? No jo. Připadá, ale neutíkej mi daleko. Dneska nebude půl litrová, litrová. 550 dělno, pěti každému, stovku a 50 na mirbom. To víš, že jo? Jo, to víš, jak je. Já jsem tam byl restaurovat. Já bych už to rozhodl. To je blbý rozhodování. Kdo je pro? Všichni. Stačíš to hodně na záda. Počík, ticho! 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 Chtěli říkali, že druhý kolo je to? Pro peníze nebo takhle. Není to pravda, už jsme se složili. Peníze jsme čas tu dal spotkat. Co kdo vždy jo, no? To je do banku. A teď je to falešný, neberte to. Teď jste nám teda upřejí. Až už je bůh, to jste děl. Pojď, my jsme to bylo. Mám rád se jdou ve škrty, tak by tam nezná určitě. Ne, na krbě, do nový. Ježišmarja, Jarno, jde to dokument. Vy to vypadá, aby jsme tady chudej kraj. Zabijte se na něj, bude to dokumentární. Dej to se, já to můžete číst. Můžeme tak do jakýho vole. Vem ho. Tak pánové, co se týká družstev, tak to jsem vám řekl na zvišti. Pan Šedlář první. Milana Svobody, Miloše Svobody. Milana Tušila bylo druhý a Pavlíka
pokojového třetí. To se týká jednotlivců. Tak první Jirka Matoušek 768 plávek, druhý Prejzinger Petý 546, třetí Šindela 321, Nováček Mirek 312, Kotyza 98, pohratujme. To musí být. 176, Svoboda bylo 157, Vodí Jaro 125, Vězina 113, Svoboda Jaromír 107, Pokorný Ale 78, Žajirka 48, Kuka Pavel 18, a máme jedinou člubirka, jen do Kýva. Ondo, Háško, skládání. Zůstal na nule, protože jste ho vytloukali. Prostě, Pepí ho prvé vyběl, to bylo zprostě. Neměl hrát po mně, no. To se týká chytačů. Nejlepší Kukla Pavlík pětkrát, druhý čtvrtý místo Matoušek, pojďte do Nováček, pátý sedmý Svoboda, tušil Novotný, osmý devátý, jedina Svoboda. To se týká Ligiječů opět, Pavlíku sedmkrát, druhý třetí. To bude, že Pavlíku hrát, jo? Pětkrát, Kotyza, Vláďa čtyřikrát, pátý Svoboda Miloš, šestý osmý Šumaj, Novotný, Svoboda Jarovír, Barták, Vězina. To se týká nejvíce v té jezdy Řesovisle, to znamená Jirka Matoušek 464, Drbně nově, třetí, to se týká nejdelší hry, má Jirka Matoušek 132, a to jsem se nesl. Marek Nováček 104, tušil Milan 89. Třetí. Vidíš to? To vidím, jsi poslední. Udělal jsi nějaký rekord? Udělal, třetí. No, třetí. Ty jsi udělal rekord ze slíkání. Pepo, ty bys si nechtěl do důchodu už. Já na pohoď, tak minimálně ten týden se nabijem na to. Já tě nechci upozornit a tady jsem já. Seď, já jsem starý. Zase dole, už končel. Ale mladý stoupnou a to tady ať sedí. Nebolej, chlapuj. Tak na zdraví, pánové. No ne, já třeba, že bych klidně mohl mít nádobí. To mě vemte, dát dělám doma. Na Václava vyhrajem zase my, ale... Ale, kdy bude já si další zům najde? Jako aby nebyla pravá, aby se zkusil. Zabírej jeho, on to přebírá. Je ne. Pepíča se bojím, že stát, vole, kdyby za to šel. Pepíča se bojím, že stát, vole, kdyby za to šel. To jsem říkal, když trenírek, ne? Tak udělej ty větší kolečka. Nemám tým. Jo, to neplatí, to se chtěl pustat. Ne, přeškrat, to bude já hodím to. Ne, to ne! Volu jsem tě, ale jen tu pořil. Jsem kolegou I'm a best friend.
Dobře, ráno, 9, na bůjce, pak jsi udělal hrnou, tak vyšlo, ale hodina, a potom se sebe... 5-8, samožce, a pak půjde. Záda mám přiběhne číslo, na toho se razí za mě. No, my jsme, když byl příště, tak jsem byl na chrátě, když jsem byl jako... No, ale tam je odušelý ten taky, no, to je nejde, jo. Oni hrajou po svý, a ještě takhle byl... Ale už jsi měl pochyn do reálu. No, no, protože jsem dva vyloučil a dva jsem nechal zůstat. Ale bývali by... Mám pět, včera viděla pětičku, jak se rozdovádila. Tak suverénně vyhrajou, tak vedle želi jsme. Nahrát musím! On je tak vážnej. Je vydržel tu centrifugu. Vydržel všechno. Nic nechce. Centrifugu vydržel, tak je to pořád. A vypadá slušně. Dobře. Kozo. Tu se chodí miminko, vidí ho. Pane. Vidí miminko. Tak, jde mu na zadek. Tady jsme byli u městskáče, tam je ráko. Ale to by se vyhlásila, tam sám, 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 s